Prestižní ocenění Národní rady osob se zdravotním postižením, cenu Mosty za mimořádnou aktivitu nebo čin ve prospěch osob se zdravotním postižením převzali zástupci města Hradec Králové a Královéhradeckého kraje v Českých Budějovicích. Cenu získal projekt nového centra pro osoby se zdravotním postižením. A takhle to vypadalo v novém centru v říjnu 2015, kdy se v Hradci Králové oficiálně otevíralo. Určitě jsem se o to nezasloužil sám, že jsem měl řadu spolupracovníků, přátel i lidí na úřadech, kteří se o toto zasloužili společně se mnou a určitě i stejným dílem. Centrum je místem poskytování sociálně aktivizačních služeb, místem setkávání občanů se zdravotním postižením se zdravými občany a nabízí řadu vzdělávacích programů, sportovních aktivit a mnohé další. Dále v tom centru je vlastně kuchyň a hlavním místem je společenský sál, kde mohou klienti centra pořádat nejenom společenské akce, ale dá se tam i sportovat. Je to dimenzované na stolní tenis, na sportovní aktivity, dále tam je posilovna. A potom bych nechtěl zapomenout ani na venkovní prostory, které obsahují kromě meditačního altánku také grill, prostory zahrady se skleníkem a tak dál. Takže myslím si, že tam je spoustu zajímavých aktivit, které je možné v celém centru uspořádat. Zdravotně postižení spoluobčané tak mají po mnoha letech veškeré služby pod jednou střechou.